večer, dámy a pánové. Vítám vás na dnešní show a podcastu. Dnes jsem vám noviny. Díky. Díky, jste skvělí, kromě vás Rock Café. Dnešní díl vychází 29. ledna, kdy slavíme smutné výročí, kdy se stala jedna z nejčernějších událostí v dějinách téhle země, a sice byla metanolová aféra, my jsme nemohli pít, protože probíhala prohibice, ale kdo si pamatujete, tak Češi si stejně našli cestu a který pili ještě možná víc než dřív. Češi si prostě ten alkohol nenechají sebrat, ať se děje, co se děje. Ale takových věcí je víc, které si Češi nenechají sebrat, například ponožky v sandálech, kdyby se zakázaly. Ponožky v sandálech, vypadá to nevzhledně, na druhou stranu možná se uvnitř skrývá ještě něco mnohem děsivějšího, což je definice Jaroslava Cermana. Nebo takový Ježíšek. Každé Vánoce o tom slýcháme, že si Češi nenechají vzít Ježíška. Těžko říct, co by Ježíšek řekl na to, že si nenechá vzít Čechy. To konec konců někdo, kdo je starý 2000 let, tak jakou má si náladu. Zeptejte se Luďka Staňka, jaký to je. Co si Češi dál nenechají vzít, je možnost mít odhalený obličej, i když je třeba pandemie smrtícího viru, jak jsme zažili teď během koronaviru. Na druhou stranu mělo to své výhody, nemohli jste třeba vidět do obličeje Adama Balažoviče. A taková klasika, pomazánkové máslo. Přitom všichni víme, že to jako není máslo, že to sice připomíná, ale nemá to s tím nic společného. Říkat tomu máslo je jako říkat, že Libor Macháček vypadá jako Ryan Gosling. Já vás tady vítám všechny. Ahoj, půjdeme rovnou na rozstřel a rozhodneme, který tým začne. Takže chci po vás teď slyšet, komu patří následující výrok. Poslouchejte dobře. Já mám nejvyšší hladinu testosteronu. Jakou může zdravý člověk ještě mít? Lékaři mi to diagnostikovali. Tak to se hodí, vzhledem k tomu, že tady není žádná žena, jako vždycky. Já jako obvykle poděkuju všem našim odběratelům na Hero Hero. Děkuju vám moc, že nás sledujete. Máte možnost sledovat novou epizodu každý týden. A díky vám, co jste přišli do Rock Café dneska. A taky vyhlásím cenu pro vítězný tým, jako obvykle je to kniha. Tentokrát je to ozdoba pultu levných knih, a sice publikace s názvem Umění mrdati. Já se cítím trochu blbě, že jsem to vybral, ale všichni víme, že to tam je, ta knížka. A co mě definitivně přesvědčilo, že na první stránce je velkým nápisem slovo kunda, tak jsem si na vás vzpomněl. Dobře, jestli si vzpomněl na nás. Tak, půjdeme na ten výrok, takže začneme Luďkem Staňkem. Já bych chtěl říct, že jsem strašně rád, že po... Jak dlouho děláme tuhletu show? Mentálně třeba 20 let. Já jsem rád, že konečně po tom roce přišla doba, kdy došlo na citát, který jsem řekl já. A protože tohle to já říkám vlastně pořád, je to moje jediná útěcha na světě v tomhletom věku, už vlastně nic jiného nemám. Je to lež. Ale to neznamená, že to nemůžu opakovat přibližně 4x týdně. Rozhodně ta část s tím, že to je lež, je pravdivá, ale tomu se ještě dostaneme. Půjdeme druhý člen tohohle týmu. Já hnedka, protože já jsem si vzpomněl na takového nevýrazného člověka. Tak aspoň na první pohled. A neboj, už to bude. A je to samozřejmě, souvisí to s testosteronem. To možná si toho člověka nikdy ani nevšimnete. Možná třeba prošel kolem vás a si řeknete, co pak to bylo. Možná vítr, možná myš. Je to Patrik Nacher, samozřejmě. Je
jestli... Vážně? Jestli, takhle nízko? Jestli lze o někoho mít pochyby o hladině testosteronu, což je hormon, který způsobuje růst, tak je to tato taková malá hvězda české politiky samozřejmě. A asi jo, asi prostě nějaká bariéra. Asi třeba do vás můžou pumpovat testosteron, jako třeba do varla, tak dělají ty kulturisti. A oni se zcvrkávají, že jo. Takže třeba to samé se stalo panu Patrikovi, jakoby, jo, že říkal, potřebuji víc růst, potřebuji víc testosteronu. Je to třeba 10 000 doporučení denní dávky. Jako, jo. A nejenom varlata, ale vup. Jako celý člověk. Vlastně opak kulturisty, takový barbarista. Takže... To jsem ještě neslyšel, tuhle slovo Jiříčku. Nice. Tak co druhý tým a Libor Macháček? Podle mě to řekla Caitlyn Jenner. Čili nejslavnější transexuálka všech dob. A podle mě to řekla třeba 10 vteřin předtím, než se zaregistrovala do nějakého boxerského zápasu s nějakou 50-kilovou dívkou. Hashtag feminismus. A je to samozřejmě v pořádku, protože jí nainstalovali vagínu, takže může prostě bez problémů jít knockoutovat nějakou prostě Jennifer, která potřebuje prachy. Takže Caitlyn Jenner. Já jsem tak rád, že tohle to nemusím říkat já. Nainstalovat vagínu, Libore, tady se někomu bude hodit dnešní cena. Adam Balažovič? Já jsem rád, že jsem zůstal nakonec, protože je to člověk, který v mých očích dosáhl nejvyšší mety, kterou mohl dosáhnout u nás. A na to je potřeba být pořádný člověk a muž. A. Je to, já to natahuji, protože to není dobrý, jakoby, to je vždycky lepší, že jo, když se to natáhne. Já jsem si zvolil za svého hrdinu, svého dětství, ex-premiéra Špidlu. Ne, rozvěď to trošku. No ne, je to ne Batman, ne James Bond, Špidla. Je to Špidla, protože... Hele, dostal Batman někdy nějakou zemi do Evropské unie, ne? Aha. Ale oba dva třeba mlátili zločince, kdo ví. A vlastně podle mě, víš, takový nenápadný, navíc je docela malej, takže to podle mě podporuje tu teorii. Stejně jako Batman. Stejně jako ten pán, co si nechává stříkat ten testosteron do žil. To on si vymyslel. To není pravda. Není pravda, Adam. Takhle to vzniká. Moment, není pravda, ty vole. Říkali to v hlase. Úterý na Facebooku, ty vole, hashtag malý koule nacher. A bude to pravda, ty vole. Říkali to v podcastu, ty vole, podle mě to musí být pravda. To je jednoduchý. A možná můžete si všimnout podezřelé absence křestního jména. Pak jsem ho zapomněl. A to je všechno. Zapomněli, že existoval Vladimír Špidla, takže... Já ne. Vladimír! Jo, dopiš. Napiš to tam, než to odevzdáš, ano. Ještě si to podepíšu. Pan. Pan Adam Balaževič. Tak jo, dobrý. Takže správnou odpověď nikdo nemáte, já se vám nedivím, správná odpověď je, já myslím, že ho poznáte i po hlase. A to byl výsledek, já žádné plínky nepotřebuju, já jsem plně připraven, já nemusím ani spát, já mám, lékaři mi to diagnostikovali, já mám nejvyšší hladinu testosteronu, která je prý ještě zdravá, já jsem plně energický, háj budoucnost České republiky. Ne, tyhle, ne. Hele, ale... Znamená to, že když se mu jenom lehce zvýší ta hladina testosteronu. Tak jenom, zemře. Tak, víš, jako že prostě jde po ulici, podívá se na ženskou, dělá ho ho a zdechne prostě přímo tam. Ne, tomu vybuchnou ty varlata. Což by bylo dobrý takhle jako v partii Terezy Tománkové, že jo. Kdyby se mu to maličko zvedlo nějakým tím. A nebo to dělal puch spod toho stolu. Třeba se to děje opakovaně. Jo. No, a přímo do obličeje pana Nachera. No nic. Tak já přemýšlím, kdo byl nejblíž. Špidla je politik. Špidla je politik, Patrik Nacher je taky politik. No hele. Tak jestli má někdo blíž k Okamurovi, tak je to asi Patrik Nacher spíš než Vladimír Špidla, si myslím. Je zatím ta nejhorší věc, co tím tady dneska někdo řekl.
No, pořád říká, nedělejte si radu, že jsem malej, tak tady to má. Takže začne tým Járy s Luďkem. A my půjdeme na první bodovanou soutěž, poznej reportáž. Já vám pustím nějaký úsek reportáže a řeknete mi, o čem je. Teď konkrétně chci slyšet, o čem mluví ministr sociálních věcí Marian Jurečka, když říká... Považuji to v tento okamžik za maximum možného, co lze politicky a společensky v tento okamžik realizovat. Co říkají lidovci už 20 let? To může být úplně cokoliv. To říkal Vladimír, to říkal, ne, jak se jmenoval Lux? Josef Lux na smrtelný posteli. Tyva. To je maximum možného, co je v tuto chvíli možné udělat. A umřel! Ten politický newspeak je hrozný, prostě. Příšerná věta. Společensky, ekonomicky se možná podaří když se tak, jestli se dneska půjde vysvět, no, ve střednědlouhodobým horizontu, fyziologicky a možná jako gastronomicky půjde. Nelze vyloučit, že ještě dnes budu kadíňo. Co? Já bych hrozně ocenil. Počkej, zopakuj to slovo. Kadíňo. Tak je to lidovec, musí nějak se, jakoby... My tak asi mluvěj spolu, ne? Kluci od traktoru. Kde jsi se naučil slovo kadíňo, promiň? Já nevím. To se tak říká mezi lidovcema určitě. Je to podcast, je to pravda. Jste jako všichni, co mají podcast, čtu to z Wikipedie v tuhle chvíli. Takže... Nevím, tak o čem to je? Co mohl? Nevím, říkal, nabídnul to, že už nebude kandidovat na podzim před sjezdem, který byl teď. Jak štědré, ale... Ale oni řekli, možná. No, on řekl, že nekončí, že teďko. No, že jede dál. No, on řekl, že nějak chce končit, ale oni mu řekli, Mariáne, my máme tě rádi, pojď. No, takže týká se to jeho, týká se to, že řekl, že nebude na podzim znovu. Nebo že dá na podzim v svojí funkci... Ale ekonomicky, společensky možná. Počkej, asi, jo. Asi je to velká věc zase jeho kandidátu. Já vám prozradím, že nemluvil za sebe, ale za celou vládu. Je, jako. No tak, tak to už víme. No. No. Použij jedno tým číslo. Tak takhle je to. Ne, já nevím. Je ten člověk tak mate, já mu to nedaruju, až budou volby. Ne, on, neví, totiž, on je hodně složitý, no. No on je... Ne, jako u každého politika si to můžeš spojit s nějakou, jako, s nějakou věcí, kterou umí, kterou ovládá, ve který jako dominuje, aspoň jako nějak, je to nějaká prostě mikro, nějaká, nějaký mikročást té věci, o který má nějaký přehled. A u toho Jurečky to není nic. Takže já jsem úplně v lese. On fakt mohl říct jako úplně cokoliv, to se mohlo týkat jako Rally Monte Carlo. Daně, třeba daně. Daně? Daně. Co se řeší vláda? Co vlastně vláda dělá? To je to dlouho. Rozveď to. To tady budeme dlouho asi. To se ptejme Jurečky. Pojďme to otočit. Co dělá vláda? Řekni to. Co asi píšou na Wikipedii, Jardo. Tak já vám dám odpověď, co dělá vláda konkrétně teď. Pustíme si zbytek reportáže. Že bylo zkrácení mimořádné valorizace důchodů protiústavní, byli přesvědčení opoziční politici. Hnutí ANO však se stížností u ústavního soudu neuspělo. Návrh se zamítá. Udržitelnost důchodového systému budou ale muset podle ekonomů řešit i následující vlády. Výraznější důchodové reformy se ale od stávajícího kabinetu už zřejmě nedočkáme. Tak jo, no, tak gratulujeme. To byla ale zajímavá zpráva. Počkej, takže on řekl, tam byl soud, ústavní soud řekl, ne, valorizace jsou v pořádku a on to řekl, to je maximální možnost ekonomiky. Ne, oni mu pak řekli to, že ty důchody jsou ale stejně furt v háji a že se s tím musí něco dělat a on řekl, no ale to my už nezvládneme. No, tohle to byla nejzáludnější otázka, kterou si tady položil. Ano. Taková sračka. Koho zajímají důchody? Kromě Luďka. To jsi měl vědět. My jsme minule měli v komentářích poznámku, že to bylo moc jednoduchý, takže tady to máte. Děkujte lidem. Děkujeme. Nechat něco na lidech, to je nápad. Demokracie. Nikdy mě to padlo dobře. Nikdy. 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 Pojďme na doplňující otázku. Můžu odpovídat oba dva týmy. Poprosím vás doplnit titulek. Týká se toho, co by se stalo, kdyby to ústavní soud
nepovolil ty valorizace. Stanjura, plán B pro případ opačného rozhodnutí? Je super holokaust. Ne, hele. Ne, to je něco strašně inventivního, třeba nemáme prostě. Jako. Ne, já my prostě myslím, nevíme. A je to pravda. Ne. Já jsem myslel, že aspoň něco vařil z vody prostě. Ty vole, ty bys mohl být ministr financí. No, já... Ale ještě k tomu, jak tam seděla ta vlastně Schillerová jako zástupce opozice, která vlastně byla pro to, aby to nechali tu valorizaci důchodu tak, jak byla, tak mně se strašně líbilo, jakým způsobem ano, vlastně stačí fakta pro jejich prospěch. Že vlastně ten ústavní soud, to bylo třeba 13-3, to bylo úplně demolične, co odmítli ten názor opozice. A video Schillerové začínalo prostě slovama, já vám můžu oznámit skvělou zprávu. 3 ze 13 soudců s námi souhlasili. Je to skvělý, přátelé. Ty vole, to je ano, ty vole, ty jsi nikdy neviděl tiskovku trenéra české fotbalové reprezentace po nějaký prohře? No posledních 10 let ne. No. Ale mimochodem v té zprávě jste mohli vidět, že týpek vedle ní měl na sobě čustákovku s proužkama modrýma. Takže možná... To je nějaký easter egg. Možná, víš? Cože? Jste si nevšimli? Ne, ale co to má společného? No je to trenér toho týmu, ty vole, který to říká. Ale ty vole, Libor je dost příznačný, že k umění mrdati tě zase dostala náhoda. Ale já jsem rád, že máme bod, ale... To ti říká Kasanova, vole, s americkou vlajkou tady. To je fakt dno moje. Já nepotřebuji vyhrávat ty soutěže, abych se vrznul. Pojďme. Ty sem jezdíš až z Brna, ty vole. Jedinej motivovaný, vole. To jsou Brňáci, co jedou do Prahy. Možná i dnes vyhraju knížku. To budou v Brně koukat. Libor, neposlouchej je. Tady může být ten nejlevnější vtip na Brno v každém díle. Lidi, Brno! Zaznělo Brno, vole! To není na Brno, to je na tebe. Já ani nejsem z Brna! A komu to kurva vadí? Nebu. To tam taky bude napsaný, protože... Pojďme na druhý tým. Reportáž pro vás, no, řekněte mi, o čem je. Pojďme vyhrát. Podle předsedkyně sněmovny Pekarové Adamové ale osobně žádné pozvání nepřišlo. My jsme se ten den, co Vít Rakušan viděli několikrát a nezmínil se a neřekl vůbec nic takového. Tak tady je vidět ta upřímnost, ale já mu to nevyčítám. Je to marketing. Ale podle mě Rakušan jí napsal SMS-ku a běhla do Karvina místo něho, ty vole. Já tam nechci, ty vole. Počkej. Cože? Takže, my jsme se viděli několikrát, ale žádné pozvání nepřišlo. Jo, počkej, takže a všechno jenom marketing, že jo? A všechno to bylo všechno jenom marketing. Dělá, že přemýšlí. Tak dobře. Hele, kam mohl pozvat nebo nepozvat Rakušan? Neměl někdo, třeba neměl na rosky Rakušan? Myslíš, že jakoby Pekarová se cítí vynechaná a říká... My jsme se viděli, já jsem mu dokonce gratulovala 4x. Právě, ty jo. Stejně... Neřek nic. A děláš nějakou oslavu? Je tam a to by někdo mává, běž za ním. Ne, zeptej se Mariana. Počkej, pozvánku, a děláte něco? No tak měl ten hezký výlet, že? No, ten byl super, ale tam si myslím, že Pekarové úplně nebylo líto, že nebyla tohle. Tam by přijel třeba dlažební kostka, jak by pozdravila, jo to. A nebo, co ještě zažil pěknýho ten člověk? Neměli tu? A to je asi něco úplně jinýho. To je jako přispěl starý ten... Ne, já to radši ne, nechte to bejt, vole. To je tichá hodinka podcast. A nebylo to třeba... Ne, já nevím. Já si myslím, že daně. To je super. Ty vole, jak... Minule to tak vyšlo. No, hele, to už musí být prostě. Jako. No. A nebo důchody možná, hele. Důchody. No počkej, Pekarová nějak... Kurde, co ona dělá? Místo předsedkyně něčeho. Sněmovny. Jo, to je to. To je ona. Nepozvala Rakušana, víš co? Dělá sněmovna. Na ty dlouhé obstrukce a je mu to líto, jakoby. Teda jí.
Já ale vůbec netuším, kam se mohla jako cítit uražená nepozvaná. Počkej, co cítit? Neotvíral nějakou píčovinu. To je jako když seš to, když sleduješ malé děti, jak se učí plavat a oni se obě topí, a to já to můžu udělat. Počkej, co byla vaše finální odpověď, ty vole? Co byla vaše finální odpověď? Daně? Daně a voda jenom pokotníky. Tak pojďte, já tam jenom prosím, že už jste byli blízko tady velmi. Byli jsme blízko, je to ten výlet do Karviné. No tak jo, jo. Na je to tur? Tak, jenom to nebylo místo, ale jako s ním, na, že měla. Na jakože měla jet jako spolu. A ona chtěla jet, jako grubý. Já vám pustím celou reportáž, protože si to nepamatuju úplně. Naše vláda sebereflexi potřebuje. Slova ministra vnitra Rakušana. Důvěru mnohých jsme zklamali, jen aby jsme zůstali ve hře. Přistupovali jsme na kompromisy. Sebekritikou odstartoval šéf vnitra sérii veřejných debat. A přidat se prý mohl každý z koaličních spolupracovníků. My jsme se ten den, co Vít Rakušan na síti napsal, že klidně s ním mohou jet i jiní politici, viděli několikrát a nezmínil se a neřekl vůbec nic takového. Tak tady je vidět ta upřímnost, ale já mu to nevyčítám. Je to marketing. Já mu to nevyčítám, ale vypadám pěkně na sraně. Ty vole, ale to jenom do té doby, než viděla to video. No, tam šlo podle mě o to, že on v tom videu vlastně kritizoval vládu. No jasně, ne, ale potom to video z té Karviné, jako mě na tom přišlo tak, jak Libor Macháček, když jezdí sem, vole, když do Karviné, vole, necháš se tam seřvat, vole, a jdeš zpátky, vole, jako. Sem, no. To je strašný. A třeba jako jeho plán byl obrátit ten dav proti ní, že jo, aby tam jako zavraždili a on by byl. Podívejte, koho se vám přivez. My pak přijel z nich a říkali, já jsem ji zkoušel zachránit. Bylo jich to moc. Bylo ekonomicky, lidsky a společensky všechno možné. Zůstaneme ještě u hnutí STAN, který teď prošel takovým redesignem. A bodí bude, pane Plohuň? Bodí bude? Co? Bodíček? Já jsem vám k tomu, vás k tomu dost naved teda. Ano, přesně ano. Tak. Půl bodíček. Ale já vám ho dám, já vám ho dám. Ty vole, tohle to je... Šlendria, my už jsme rebodněli. No jeden jste měli ten tvůj té, ty si uhád tu věc, co si uhád omylem. Dobrý, ty vole. A teď jsme dostali druhý od omylem, to je způsob, co vyhraješ, ty vole. Dobrý se zlobím. Inkluze, no. To je blbý, když prodáváš 0,2 s týpkem, který dostává zadarmo ty body. To je, vole. Takhle se cítí starý bílý muži v Americe. Ty vole, ti tam vyhrávají volby, vole. Jací chudáci do prdele. Jasně, a ty vyhraješ knížku. A ty ani to, bo. Pojďme na doplňující otázku. Doplňte mi titulek. Něco hlásí STAN s novým logem. Vysarte si vokou. Končíme. Končíme, vole, zavíráme krám. Hlásí STAN. Jenom možná pro naše posluchače je to STAN hnutí starostů. Ono to může znít jako, že hlásí STAN s novým logem. Máme rádi fialovou. Ne, přesně, stan. Přesně. Ne, děláme rebranding, že jo? Nebo tohle logo stálo fakt hodně. Modernizujeme něco. To velký je fialová, to mezi tím žlutá, hlásí STAN s novým logem. Tohle má Luděk místo návštěvy očaře, tohle je fialová žlutá. A co tam píšou, pane to bez cenzury. Přečtete to prostřední? Je tady klej. Pojedeme do Karviny. Jo, mají nový klej, jakoby. Jo, to je nový klej. Rozjíždíme kampaň? Jsme tu pro lidi. Nevím, ne? Vole. Jsme? Starosto? Jsme super, v letošních volbách vítězí spolu a jsme. Jo, takhle, jo. Můžete být, omlouváme se, to by bylo super. Ne, ten claim novej starostů zní staráme se o lidi. To už jsem někde četl. Co říkal ty? Starostové stará... Jo, takhle, aha. To mě nenapadlo. To dalo hrozně práce. A to bude možná ono, tyjo. Hele, ale já jsem tak starý, že to už jsem někde viděl. Viděl jsem to na nějakých bílých billboardech nějakého chlápka, který měl bílou košile, vyhnutý rukávy, byl přibližně rok 2014 nebo tak. A vedle toho bylo nějaký slovo na tři písmena. Takhle. Sta. Ne, bylo to nějaký... Začínalo na A. A myslím, že to bylo ano. Bylo to stano? No. Ty vole, ty lidi si neumějí vymyslet ani pořádný klem. Ty vole, oni to popisují jeden od druhého. Ty vole, tam je třeba 20 slov na ty politický klejmy. A oni si vždycky jako, víš to, jako, vybereš si tři, ze kterých to musíš sestavit, vole. Tak staráme se o, a teď tam zbyli lidi, opice, nosorečci. Dobrý, bereme lidi, vole. Ale zase, když co děláš za tu pražskou část, která má troju, tak tam dáš ty nosorečce.
Takže zatím bez bodu a pojďme na další kolo, na jeden ze tří. Já vám pustím tři hlasy z nějaké divácké ankety a vy mi řeknete, který z těch tří do té reportáže nepatří. Takže pojďme na respondenta číslo jedna. Vidím tady úplně jiné věci, které by se mohly řešit a byly by pro mě osobně třeba prioritnější. To bude říct na všechno. To se ti možná to říkal Patrik Nacher s těma malejma babami. Pojďme na respondenta číslo dvě. Co bych na to měla říkat? Je to strašný. Říkala paní, která viděla Vadlata Patrika Nachera. Moje prababička, když vidí cokoliv. A dělali tam jako anketu, jo? A respondent číslo tři. To 100% jako výhoda bude. Říkal pán, který viděl Vadlata Patrika Nachera. Počkej, tyjo. To není jediná určitá věta, tyjo. To je asi nejvíc kryptický díl. Vidím tady jiný věci, tyjo. Co si myslíš, že to je Ado? Chceš se o tom mluvit dál? Ne. Dobře. No podle mě tenhle ten člověk mluví tak sečtěle, vole, že tam rozhodně nepatří ta jednička. Jakože prioritější, vole, to tamhle ty dva životy nevíte nejasaný. Rozřadí podle IQ, jo? Jako ty no tyhle ty dva jsou dementi, že jo? Jako. Jakože jenom jednička zvládla souvětí, tak proto tam nepatří, jo? Jako za mě jo, jakoby. Tak za nás jednička, jako asi, jo. Hele, já jenom počkám, až se tým inkluze, my se vyjádříme taky, nebo to jo, je... tak oni jsou pro jedničku, tak pojďte vy. Jo. My jsme se rozhodli, že to budeme hrát stejným způsobem, jako ty to vybíráš a oni to hrajou. Takže můžeme říct úplně cokoliv. Je. Dvojka. Tohoto rozhodnutí vyplynulo z velmi složitý strategie, která je založena na náhodě a doufání. Tak pojďme si pustit celou reportáž. Řidiči nemusí mít při cestách po České republice od nového roku řidičský průkaz ani osvědčení o registraci vozidla. Oba doklady však musí být platné. Myslím, že asi bude nějaké urychlení pro ty policajty. Vidím tady úplně jiné věci, které by se mohly řešit. Aby byly by pro mě osobně třeba prioritnější. To 100% jako výhoda bude. Taky nevyhráli, vole. Nevyhráli, ty vole. Říkali trojku. Říkali dvojku. Říkali trojku. Team inkluze. Říkali... Jedna, tři, dva. To hrozně vysoký čísla, tohle, ty vole. Ano, seber se do prdele. Do piči, nezvěř na mě. Jsi říkal, ať se nenechám zastrašovat, ale netušil jsem, že to bude od tebe. Nenech se. Tak ne, vypadá, ale nekřič na mě už, prosím. Že... Už se hroutěj. Pojďme na soud. Probereme nějakou kauzu a jedna strana bude žaloba, druhá obhajoba. Co budeme řešit dneska? Novou učebnici pro třeťáky, s kterou mělo pár rodičů problém, protože se tam psalo Líza mě lízá a chtivě poliká. Nebo počkej. Taky rozplývám se Líze na jazyku a ona chtivě poliká. A to bylo v jaký učebnici? Čeština? Pro třetíáky, tam bude jít za dva roky, v pohodě. Ano, učebnice češtiny pro třetí ročník napsala Little Caprice. Ale je to skoro tak dobrý, jako tamhle ta knížka, očividně. Takže žaloba bude Adam s Liborem, protože máte víc bodů, takže začínáte. Skvěle, že to špatně. Budete říkat, že to je špatně, přesně tak. OK. A obhajovat tuhle krásnou učebnici pro nejmenší budou Libor s Járou. A to má být počkej, jenom si pojďme ujasnit, to má být ta výhodnější pozice nebo ta nevýhodnější pozice v tomhletom sporu? My máme jako... To je pozice, se kterou my si poradíme. Já o tom vůbec nepochybuju. Takže pojďme na to. Máte 40 vteřin ne. Na to vyslovit svůj argument. Ne, tak začím. Dobře, podle mě... Ne, ještě ne, vole! Jsi říkal, že to je hrozně málo času, to bych čekal, až se vymáčkneš. Spouštím odpočet jako úplně po každý ze té soutěži. No. Uh,
Podle mě je to škoda, protože když děti mají tohle v učebnicích, tak nemusí chodit na pornostránky a nenaučí se obcházet to, jak se jim to někdo snaží v tom zabránit, nenaučí se dobře s internetem a to v době, kdy se snaží, aby děti byly vole, aby uměli s netem a s technologiema. Je velká chyba saturovat jejich potřebu pornografie v učebnici. Aha. Hele, můj problém s tím je, že to byla vlastně říkanka, aby se děti naučili písmeno L. A můj problém vlastně je, že jsem si skoro celkem jistý, že to je Líze, to v tom příběhu říká někdo, kdo se kurva jmenuje Libor. Jo, to jako, asi nejsem ochotný akceptovat. To znělo, že obojí bylo ze života. Půjdeme na obhajobu. Pouštím 40 vteřin odpočtu. Je to učebnice češtiny a já si myslím, že děti by se měly naučit česky to, co znají z Instagramu v angličtině. Na tom se shodneme. Že jo, děti mají umět česky, to je ten základ. Jako o pornografii se naučí z internetu, to jim necháme bej, a to, ale nám jde o češtinu. Jo, já si navíc myslím, že jak všichni furt pičujou ohledně toho, že látky, které se učí na škole, mají být nějak jako prakticky stažní s tím, co v životě ty děti čeká, tak prostě... ano, může se stát, vám třeba na střední škole opravdu později, že opravdu vás Líza bude lízat a bude vás děkali. Děje se to, děje se to. Děje se to na Gimplu v Hradci Králové, děje se to na vysokých školách v Brně. Proč ne? Tak jo, ať jsou děti připravené do světa. Ať už se jmenují Líza nebo Libor. Libor doteďka neví, jaký se to píše, víš? On dělá něco, o čem neví, jak se to píše. Jsi dostal Libor? Já dělám Libor, ani nevím, jak se to píše. Ale děláš ho úspěšně, takže... takže bod získává obhajoba! A půjdeme na ilustrační foto. Skvělý, obhajili jsme porno pro děti. Máme hotovo. Boj za dobro, ale nekončí. Jdeme na ilustrační foto. Adam musí namalovat zprávu, kterou musí Libor uhodnout. Odkryjeme si, o kterou zprávu jde. Než se dívat, jasně. Taky se vždycky rozesměju, že tu zprávu čtu. Všichni se u toho hrozně smáli. Sorry. Takže, můžeš se dívat, Libore. Máte minutu, spouštím odpočet. Tak pojď. Jasně. Nechápání času, pojď. Obdélník. Televize. Panáček nemá radost, protože má otok nohy. To nasere většinu lidí, no. To je krokodýl? Tyjo, dobře, ale... Krokodýlí zprávy? V podstatě, jo. Síť Brněnka zavírá? Já nevím. Adame, bylo by super, kdybys neblokoval třetinu kanvasu pro mě. Pro pan Butanová lahev. Krokodýly znovu zavedli, vole, plynový komory? To je o tom, ne? Jako to je ono. Já jsem to povstání čekal třeba od mravenců, ale ne, vole. Ty vole, ten frajer jako, ten jede štěstí, ty vole. Mně se líbí, že to vypadá, že ten krokodýl se směje. To je jasný, protože zrovna spal ze svojí sestřenicí, že jo? To byla velká nápověda, si myslím. Jo, já jsem ho neslyšel. Máš dát pozor. Tak, Libore, mám tě tím províst, nebo ještě ne? Ještě mám nechat hádat? No dobře, krokodýl a to, že ten pan je nespokojený, protože k němu jde nespecifikovaný plyn. Ty vole, ten krokodýl je tam... Ten je tam zásadní, viď? Ten jako... Ne, to jsem namaloval, tam mohlo jakýkoliv zvíře, protože jsem měl krokodýl. Ten krokodýl je jako, kde se to odehrávalo, nebo... To fakt jako tam byl fyzicky krokodýl. Nechápeš, jak funguje umění úplně, je to možné. Viď? No já nechápu, jak funguje umění, sorry vole. Tohle měl být nějaký galerii.
Kde žije krokodýl? No. Zvláštní. To možná zoo. Krokodýl je zavádějící. Přesně. Krokodýl výskyt, krokodýl a zoo. Hele, má to být ten brněnský drak, nebo ne, tyjo? Ale jakoby... Brno smrdí. Já bych to asi... Já nevím, kolik toho můžu tady říkat v této pozici, ale jakoby ne. Jestli je tam vidíš brněnskýho draka, tak a tohle jsou vaše hodiny na náměstí, tak ne. To jsi jako vedle úplně. Ty vole, ze kterých každou hodinu uchází plyn, jasně no. Tady. Ale tleskali ti lidi na plynový komory? To je nápověda druhá. To není mi starý poprvý. Adam tady říkal, že ten krokodil se usmívá, protože spal se svojí sestřenicí. Hele, jestli to není metafora, tak si to chci přečíst celý. Je to samozřejmě metafora. Já ti to řeknu takhle, no. já jsem to čet a taky nechápu, co ten krokodýl dělá. Reálně. Za první to není krokodýl. Ale aligátor. Děkuju, Jardo. Stejně to nechápu. Já taky ne. To není zpráva z Egypta. Já myslím, že to asi nedáš. Asi no, tak ne, pojď jeden nějakej to. No krokodýry povstaly, to je to jediné, co máme. Dobře. Tak odkryjeme si zprávu. Aha. A teď si připadáš blbě. Alabama. Jsou krokodýly, aligátory. Ty vole, nakreslím dva bratry. To jsem zhlavně poznal dva bratry, že kreslím takhle, že jo. Udělal bych tohle a ty bys říkal, to jsou jasný bratři, mají oba vlastně šišatou hlavu. Počkej, ne, ale ještě jedno, co tam teda dělá ten krokodýl? To je znak státu Alabama, který je proslulý tím, že tam jsou bažiny, aligátoři, vidláci, co spí se svýma sestřenicema. Na rozdíl třeba od Floridy. Jo, tak proto jsi... Nebo Luziány, nebo... Hele, proto jsi mi posílal před hodinou toho SMS-ku, hele, načti si znaky státu USA, jo? Bude se to hodně. No. A doufal jsem, pány očivně v plynový komory. No, krokodýly zavedly plynový komory, to je jako první. Bylo v podstatě ono. Stačilo jenom projet ty státy Spojených států, kde jsou aligátoři a byl bys tam? Ne, já jsem si myslel, že... Já jsem to začal od A, tak jsem... Mě to popletla, jsem si to spletl s Marylandem. Jo, fakt sorry. Jo. To je dobře, protože jak zhodit... Ale je... Jo, dobrý. Jo, jo. Tady ještě mělo být jakoby N, protože je to... To by mohlo taky být špatně. To by nepomohlo, očividně, dobře. To by mohlo být hrozný. Můžu vás utěšit, že vzhledem k tomu, že jste tým inkluze, tak tahle ta věc se vydraží na charitu. No, doufám. No nic, tak já vám děkuju. Já ti gratuluju teda, no. Děkuji. Jdeme na druhý tým. Kreslí Luděk a hádá Jára. Odkryjeme si zprávu. A jo. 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 Tak, můžeš se dívat, Jaro. Spouštím vám odpočet jednu minutu. Zlatý krokodýl. Jedem. Ty kráso. To je velký. Had. Nebo... Ne. Má to ručí... Já se s tím nebudu srát. To je trošku teda. Nacistická fazole. Co to mexičaní to je, se to je žid. To je jedno. Nějaký, ne, to je... Je to bez... nakresl Izrael právě. Má to ten tvar? Má, no, počkej, to je zajímavý. Tunel. Ne, to je jako, to je jedno, to je území jedno. Nějaký, no. Ano, dobře, který bylo pod kontrolou nějakých lidí, těžce definovaných a ty kráso a jo, takhle, super. Jitrnice, nacistická Jitrnice, oblouková lampa, já, hele, nemám, co bych dodal, tvar, je to,
Je to nějaká alegorie, jakože třeba... Ne, je to konkrétní záležitost. Všechny ty věci jsou naprosto konkrétní. Vyjma toho hákáče, ten se ti tam dal. Pro radost. Ten je hodně... Ne, aby jsme to nějak geograficky zakotvili. Jo, Německo. No. Jo, Skopčáci zas něco. Tak jako promiň, ty vole. Jo, a to je... No, jako, mně není 16, abych tvrdil, že tohle je Izrael. Ty kráso. Takže, ten to asi trefil nečekaně dobře na Izrael. Takže Němčuři zasadil aj bugr nějakej, poměrně klasický. Ani ne. Aha, takže uklidňujou situaci, zase. Oni, Němci žerou prostě jitrnice, nebo... Já vím! Je to s fízlama. To jsem poznal podle té svastiky. Oni totiž, ty fízlové v Německu, měli nějaký problém, že jo? Jako jo. Oni byli obviněni z úplatku. A ten úplatek měl podobu currywurstu zadarmo? Je to tak! No. Já bych se chtěl vymezit, tam měl být jelen místo toho hákáče. Jelen. Moc lehký. Jelen tam nakreslil aligátora, přesně no. Ten tvar bylo Německo? No. A to fakt vypadá jako Izrael bez Palestiny. Já tamhle, jak jsou ty tři tečky, tam jsem chtěl nakreslit Holandsko, ale nevěděl jsem jak. Ne. To jak mělo Německo vypadat správně po válce? Vždycky říkal můj praděda, že Německo měli po válce bagrama nahrnout do moře. Hele, tak jako je to přibližná mapa, no. Slepá mapa. Dobře, takže bod je váš. Já jsem rád. A pojďme ještě si říct, o čem se bude psát příští týden. Pekarová přijala Rakušanovo pozvání do Sokolova, dostala kop na hlavu. Patrika Nachera našli v Karviné pod stolem. No. Německá policie se nechává uplácet vražedným plynem. Data soutěže ukazují, že inkluze nepomáhá. S nevýhodněným dětem umění mrdatí vykouzlo o fous. Což se stalo, můžeme vyhlásit vítěze. Dámy a pánové, vítězem je tým Luďka Járy. Je to vaše. Strana 69 tam možná ani není, vi? Není tam strana 69. Ono já to krátký. Mám doma. Ale... To jsi stran 6. Proč? 6, 9. No. To je jeho oblíbená. A tady bylo něco dobrýho. A to má rád polohu 6? Preferuji polohu 6. Nebo 9, teďka když se mi povede to spojit. A tohle je ale pěkné, to můžete říct i třeba doma svým milým. O zmíněné pozici ze zadu bych chtěl pouze podotknout, že ji považuji za obzvlášť zbožnou. Neboť v kleče se též modlíme. Tak já vám děkuju, to je pro dnešek všechno. Díky moc, dámy a pánové, tohle bylo Dnesem vám noviny. Dneska jste viděli, jak slyšeli Libora Macháčka, Adama Balažoviče, Járu Cermana a Luďka Staňka. Já jsem Tomáš Kolem, tohle bylo Dnesem vám noviny. Děkujeme moc krát, díky.